Něco tam je. Máme tam 30 coinů. A... Okay, takže jdeme na to. 3, 2, 1. OK, big box. A 39 coinů, něco tam je. Yes! Jdeme na to. 3, 2, 1. Teď. Yes! Yes! Další šestka. Dalo. Pojď. Yes, je tam šestka. Něco tam je, máme tam 30 coinů a mělo by tam něco být. OK. OK. A máme tam Peter. OK. OK. OK, takže jdeme na to. 3, 2, 1, teď. OK, máme teda na Squeaka. Dva coinů.
pojď. 53 coinů. Ok, 54 coinů. Marty se nabula, ok. 34 coinů. Soč. Ok, 46 coinů. Ok, big box. 60 coinů. Jo, ok. Jdem na ten první. Tak, 47 coinů. Toko, El Prima, ok. Big box. 87 coinů, ok. Tu, Baobus, Babi. 58 coinů. Ok, Mr. P. Byron. Dobře. Big box, 60 coinů. Doufám, že nám tady něco padne ještě. Vidíme. Doufám, že mi aspoň jeden dolar padne. OK, big box. A 39 coinů něco tam je. Mělo by tam něco být, OK. Jo, něco tam bliká, něco tam je, OK. Nevím proč, ale tuším, že tam bude nějaký brawler, OK. Vím proč, ale tuším, že tam bude nějaký brawler, OK. Okay. Gadget. OK. Big box. 76 coinů. Big box. 76 coinů. Nitra Mortis, OK. Další big box. 59 coinů. 100 M's a máme tady 1, 2, 3 big boxy. OK, doufám, že teda tam něco bude, OK, takže vlastně ještě big boxy. 62 coinů. Zatím teda padla jenom jedna Star Power a Gadgeta na Mortise a Star Power na Skika. 46 coinů, tam možná něco je, vidíme, doufám, že tam něco bude. Tak. A máme tady bonus. Mám pocit, že to je první bonus, asi první, dobře, OK. Doufám, že mi teda popadá víc jako to coinů, protože teď momentálně moc nemám. 60 coinů. 100, tada, a hned máme další bonus. Doufám, že mi teď teda budou aspoň padat dost bonusy, protože se mi to dost, jo, to je všechno. Takže pak tady máme 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 megaboxů, OK, 10 megaboxů, takže jdeme na první. Doufám, že tam bude šestka, jdeme na to. Yes! Je tam šestka, něco tam je. OK. OK. Mr. P. Riko, teď bych byl rád, kdyby tam padla Tara. Jelikož to má málo max low, šla by na desítku, OK. Jdeme na to, 3, 2, 1, teď! Yes! Máme Ashe, ty vole, nice! Yes! Mám ho! Yes, kámo! Yes! A další bonus, OK. Takže Ashe a 200 double token, takže už mám 600 double tokenů. OK. Čili se mi šance na legendu zmenšila, pochopitelně, bohužel. Ano, je tam 300. OK, takže my jdeme na druhý megabox. Doufám, že tam bude šestka. Yes, další šestka, OK. Něco tam je, OK, takže bo. Jacky, Grom, Mita a Squeak. A je tam item, jdeme na to. 3, 2, 1, teď. OK. Bam, yes. Dá hodně, no. OK. OK, třetí megabox. Pětka, OK. Na Colette, na Daryla, na Stua, na Lua, na Jessie. OK. Jdeme na čtvrtý megabox. 3, 2, 1, teď. Kolonel,
žrav, žlč, mrak, kotleta. A jdeme na pátý megabox. OK, prosím, ať tam je šestka, nebo sedmička, nebo osmička, nebo desítka. Tři, dva, jedna, teď. Zase pětka. Žrav, ten, Penny, kotleta, Jean a bonus, doufám, že tam bude aspoň 400. 200 nevadí, takže už mám 800. A máme tady teda šestý megabox, mám pocit. Ne, houby. 1, 2, 3, 4, 5, 5, jo, šestý megabox. Doufám, že tam už bude šestka, pojď. Pětka nevadí, bohužel. Mehron, Rosa, Kot, Mr. P, Jackie a další bonus. Nice, aspoň by mi takhle, podle by byl bonus, takže už mám 1000 double tokenu. Další megabox. Jdeme na to, 3, 2, 1, teď. To je sedmý megabox. Ok, na skvíře to nějak se padá, takže jdeme na osmej. Jo, osmej. Doufám, že mi tam už ty bude šestka. Už mi tam dlouho nic zase nepadlo. Pojď. Yes, je tam šestka. A doufám, že to bude nějaká legenda. Plskámo, máme tady poka. Potřeboval bych tohle mě natáhnout, protože tam je asi 20 tokenů, nebo kolik zbývá, nevím kolik. Na EMS. A je tam i tam. Je tam i tam. 3, 2, 1, teď. To je na koho? Na Stua. Dobře. OK. Na Stua. A jdeme teda na 9. megabox. Takže jdu na to. 3, 2, 1, teď. Okay. Bohužel. Hems. Doufám, že mi teda padne na tu taru třeba. A jdeme na poslední megabox. Doufám, že tam bude šestka. Plus, prosím. Yes, máme tam šest itemů. Je tam šestka, kámo, yes. Já jsem si tak přál. Tak teď doufám, že tam bude nějaká legenda. Na baze? Teď bych ho tam natáhl, kdyby tam byla. Ne, na Byrona. Piper. Griff. Teď máme Groma, na ní to teda hodně padá. A teď doufám, že tam něco padne. 3, 2, 1, teď! To je na Kolonela, nebo jo, na Kolonela. A další bonus. OK, takže 200 double tokenů, další, takže na Kolonela. A teď si teda otevřeme ještě tento pin pack, teď jdeme na něj. Oh, ta Piper je epická. Ojo, tak to je pěkná, i ten tick je pěkný, ten sprout. Tak to je snad první pin pack, který je jakoby že fakt hezký. Ta Piper je teda asi nejhezčí, pak je asi ten tyk a pak je ten, no a těch 500 to si nechám. We'll be right back.